Channel switched. Oh, now okay. Jsem zpět. Já bych jako Runka. Já? Můžu to zapnout? Mhm. Haló? Jo. Můžeš. Já nejsem slyšet? Mám asi potichu. Jo, to je dobře. Tak ty mi vemeš? Ty mu ji vemeš? Jo, ty čeho to máš? Co budeš dělat? No, co já pomohle. A vypni si čaj, rád se bylo, no. Odpočinout si. Tak jo. Tak já dám ještě jedno, jo? Mhm. Co? Co? Jo. Tak to se mě dobrý bylo. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Podle nás na takové chvíli neposlouchal? Říkali jste něco? Ne. Mám 24 followerů, můj poslední follower je Gabi potržítko Kotvor. Může já mu se streamu. Tak pojď všetci. Tyba, tady se nám to minule nepovedlo přece. Proto to teďka bude lepší. Okay. Vidíte někoho? Ne. Já jsem zatím rychle rutil zbraně a našel jsem snipu, pecka. Já taky ty vole, Rinzi já není. Mám quest na bedničky, ale. To se bude hodit ještě. Já nevím, či jsou dobré zbraně, to je to vůbec nepoznám. Jakákoliv. Jak takhle na začátku. O. Tak ten hráč to trochu nedomyslel.
Pojďte si podívám ty snipy, ne. Hele, kopíme loadout? Můžem, já mám prachy. Vem. Dirku. Chceš hodit? Je to... Ty na ní možná máš, ne? Hele. Head for target location. Loadout drop headed your way. O, pořádný zbraně. Já mám 3700, kolko stojí loadout? Tady je hozený, tady. Já vím, ale kolko stojí? Asi 7,5. Tady jsou náboje vevnitř. Jo, a mě nejdou ale vzít, ne. Vzít jenom jednou. No tak musíme koupit ještě ten. Já nemám peníze, já mám ještě 2,5 sebe, můžu někomu mít peníze na ten. Oh, tato sniperka vzdělá hustě. Tady, hele, tady. Jezus, ho trafil! Ještě potřebuji 2 kila, hodí to mi někdo? Jo, jo, ale nevím, jak se to dělá. Tabulátor, podrž a klikej na peníze. Už mám, už mám. Já jsem vyhodil všechny keše. Já taky mám nulu. Beru já. Kámo, tohoto sniperka je hustá. Pojďte si to vzít. A trafím toho typka z nice. Helikoptéra. Tak mě, počkej. Máš tam někde helikoptéru? Tohle helikoptéra. Helikoptéra. To berem taky. Jdeme na ten target. Dobře, jdeme na něj. Na prd zbraň, já chcem. Tu helikopteru teda berem, nebo ne? Ne, já jsem už tady na targetu. Nebo jako klidně jí vem a přileď vy. Můžeš si tam s ním přiletět. Můžeš třeba schodit na enemies. Ale už vole, je to prý. To skončilo. Prdele, zrovna jsme sem došli. Proč já, ty vole, mě nechaj bejt, ne? Budem dělat, že se to nestalo. Kde jsou? Ježiš, zase zasraný kempe prostě. A všetci tu chcípneme. Jo no. Bože, ten týpek. Že z toho mají radost. Jsem ho downul, ty vole. Alebo studa. On zajistí ho. Ten. Tam už by sem nemal ísť. Ne. To znova zamrň, hej? Tady prostě není nikde bezpečno. Ale od někud tady kropí. Ne. Dohaj! To tady mám čekat 34. Ne, můžeš si dělat, co chceš. Ty ve, jemu stačí jenom jeden hit. Co chceš, jenom nesmíš. Dejte to musí vidět jako vidět do loktem. Má fakt málo v tom baráku, kde jsme byli my. Tady procházím. Já to vidím. A už bude padat Joe, takže jdu. A já, moje průměrné trvání na tomto světě je, já nevím, 30 sekund. Já taky furt umírám. To je jedno důležité, je vždycky podržet hru. Ale tady je. Počkej, já si jdem po ty zbrany. No počkej. Já tam se možná dostanem. No nič, no, to bude pištol. Ale jo, dostanem. Když sem někdo přiletíte v helikoptéře nebo přijdete, tak se tam dostanem. Od čeho nahoru?
Aha. Mám nějakou zbraň. Ne, vyzerá hrozivo. Ty vole. Ne. On to kempí jak největší šulin, ty zbraně. A kurva, jsem se prezeral. Nějak hrozně rychle. Ty pičus. Ježiši Kriste, jasné, že mám kamča. Tak já takhle poletím tam. Co? Nebo takhle takhle stranu. Kam? Vždyť jste mrtvý, že jo, takže. To nejde, jo, to jste vy. To je v tom baráku. Jo, dobrý, už jste si. Jsou tam nějaké zbraně tam, kde jste? Málo jich tu zbylo. Ale jako nějaký tam ještě jsou. Tady je tohle. To beru já. To je zbraně, dobré. Hele. Špatnou zbraň na to, nejde střílet na takovou dálku. To musí bazuku. Mám 20 nábojů. Já mám revolver. Chce mi brát ten čas, nebo ne? Ne, máme quest. Tam jsou náboje, a někdo půl nás střílel, nějaký sniper. Zepředu. Zepředu, jo? Tohle, ten čas mám vzít? Ne, máme quest za ten jeden. Na zabití. Nepůjde ti vzít quest. A to je daleko. No ale ne, to nejde zrušit. Musím počkat, až to dotíká ten čas. Dobře, tak já tady mezi tím budu dřepovat. U toho. To není třeba. Jelej. Ten čas. A zada je blízko. Já to asi nestihnu vzít. Mohl bych to zase ser. Tady takhle jsou. Jak se dostat tam, jsi? Dělej. Okolo. Dělej. Už tady nebyl ten vláček. Dělej. Dělej. Neřvi. Tak to nestihám. Ani za prd. Máš vidno, máš zapnutou flashlight, kopiku. Na střeše. Kde na střeše? Na střeše, no úplně na střeše. Já jsem teďka úplně dole. Už není. Ne. Oh shit, zóna, rychle. Čiť, já tady umřu znova. Tyba, dovnitř. Kroky tady jsou. Jo. Safe. Já nemám žádný štít. Jaký ne. Tady před námi enemy. Proč jsem lezol? Jeden je nemlutej. Dole. Nice. A já můžete mi koupit, Peťo? Jo, kde tady shop, jo tady. Vedle tebe. Ne. Odkud? Nevím. Kolik stojí ten? Děkuju. Locked out? 7000. Někdo přistává. Já jsem mu dal, strelil jsem ho raz. Jo píči, co to tady je za překážku? Já si tě musím ubrat, ještě hrozně moc, ty hrozně řveš, Honzo. Tam je hore. Ne? Tam je. Dám, do toho. Je dovne, dole. Tady třeba odsud. Nadnámo! Jo, ale co můžeme robit? Nemůžeme robit nic. Ale
strašně rád vychutnal. No, zabil jsem pár lidí. Já ani nevím kolik já. Gabi má korunku. A co mám dělat? Pustit hru. Play again. Jo. Leave it part, jo? Jo. Mně to sere a nejde. To je nějaký dobrý, co? Jenom asi poslední. Ale zítra můžu hrát třeba celý den. Zítra přijde ten Ituk, takže budeme stavět komp, takže určitě přijď na TSku, my tady budeme celý den na TSku, ale nevím, jestli, nevím jak budeme hrát, no. Z začátku budeme stavět komp. No tak večer, no. Ale klidně za náma přijď na TSku, jestli budeš sama doma. Ne, počkej, budu vlastně jenom do 6 hra, pak je Octagon. Budu koukat. Ale přes den na TSko přijdu, abych vás pozdravila. On byl tak natěšený, ten byl sem, úplně kdyby měl fakt Vánoce malý dítě, viď? Jak mi úplně radost, ne? No, tak já si to jdu nachystat v těch půl jedný nebo v kolik. Horo po schodu. Wow, tady je hráčů. Jsem hodil granát na zem. Před ty dveře. Krásná práce, Peťo. Jeden je kryknutý. Jo. Já jsem co? Co? Oh, tak teraz musím ostat živý. Hej. A, ten typek má vidět asi. Ne, nevidí. Se takto schovám za komín. Teraz mě vidí len pol mapy. Jo, jo. A 8 sekund vydržím. Ten typek má vidí. Pod tebou je celá parta lidí. Nevím no, a tak co mám robiť? Very nice. To se zahrál. Okay. Padám. Taky. Okay. Já se vrátím do té budovy. Nějaké zbraně. Ne, je tam týpek. A další týpek. Další u mě jsou dva. Co jim zabil kámoši a nebyl zabili, ne? Jsou hajzlové. Jsem asi nelíbí, když jim zabíjíš lidi. Tam někdo si dal loadout. A tu je nějaká krabica. O, já mám zbraň. Oho.
ten zvon skočil do vody jako já. Mám 30 nábojů. Já mám pistoli. Já taky pistoli. Tak Kopfik, dám ti zbraň, právě v tvojich rukách bude lepší. Kde jste? To je zbraň, Kopfiku. Oh, a je týpek. Haha, ty zmrt. Haha. Ale nemá náboje. O, oh, za nami auto přišlo. Hezky. Já jsem dohnutej. Wow, já jsem to prežil. Nice. Ty budové tady vpravo, vedle... padá další, přímo kde? Na nás. Hned týpek ma... On ma upestěval ten týpek. Spadl na mě a dal mi pěstí. Jo, mi to pěstí. To čo je za mela? Beru já. Ostala tam nějaká zbraň, kludně aj nějaká šitná? Je tady, jo, je jsou tady asi čtyři. Jo, to je na prd. Štíty. Je tady Gabi, jo, střílel po mně. Jo. Typek padl někde, tu. Skočil z okna asi. Ne, je tady. Hezky. Náboje. O, kokus, to čo je? Já milujem také obrovský zbraň, že to jsou. Už tady asi nikdo není. Kámo, má to iba 3 náboje. Teď vidíme, kde jsou. Ale vyzerá to jak... Je... Oh, je. Kanon v rukách. Je tady Gabi, ještě tady jeden, nad náma. Tady v té budově nahoře. Ne, dorej, dole, zabil mě. Pod nám. Tak dole. Kde? On skočil dolů, tam je celé pítí svojí palce. Tak tam zabil. Ne! Já nemám přebyto! Já jsem tu plán na Bahama. Já jsem teďka zabil takových lidí tady, asi 4. Já jsem prostě na něho přebyto, ty zmrde. Bože, jsem lámal. My jsme skončili poslední. Já jsem lámal. Hrozná lama. A jenom to nehraješ moc často, víš co? Chceš víc trénovat? Já vůbec nevím, co ty zbraně robí, já jsem si toto, toto bylo close fight a mně se to 1,75 krát přiblížilo a já jsem to prostě... Kdyby jsem si věděl vybrat zbraně, že víš, jsem věděl, že... No, to je jedno. To by si musel hrát moc. Hele, já fakt poslední hru a mám už nervy. Já mám taky nervy. No. Má každý. A taky... Cože? Teď se vypadla. Vypadla se, Gabi, neslyšíme tě. A teď? Teď už jo. Jo. No, co jsi říkala? Že dám fakt poslední, že už jsem úplně nasraná. A taky tady furt něco jím a už se mi z toho chce úplně zvát. Se jako vyhrozně cpu. Co dělá Nikol? Ta leží. Postali. Jsou ti dobrý prostě. Jak to?
Jo, já mám úplně rovnaký problém, prostě každý fight prehrám. Každej. Ale baví ma za sniperkou strieľať. No baví. A hlavne keď vyzerá skoro ako tank tá sniperka. Tak kde umřeme tentokrát, vyberte. Dobrý. Na klasickom mieste? Umřít na klasickom mieste, áno. Ja som tu stretol typka s brokovnicou. Tedy to je klasika. Hned ten první, koho potkáš, pustí brokovnici hned. Dal jsem 78 damage, to znamená, že... Jenom řál. Ne, tady! Jde pro mě! Já nevím, kde jsi. Jsem ho zabil. Last strike. Já mám iba pěstě. Pojď dovnitř, kámy. Ho, oba crack. Puf, to byl bofous. Vidíš někde jako? Tady. Já jsem ještě nemal zbraň, kdo to kolo. Ne, on to jeden přežil. Já bych za mnou někde tady. Já už se nemůžu zvednout. Jeden je vpravo. Já už se nemůžu zvednout. Jo, skončili. To si děláš, první hel. Jsme, ty ho mě zabil granátometem, ten čurák. Dneska nám není přáno. Ale jak? To se stává, no. Potkáš prostě lidi, kteří jsou lepší než my? Asi bych to viděl na golf. To není vůbec špatný nápad. Já už ten týpek, tam... Já jsem sejbou dva, ale jak? Prostě. Ale já se jdu za to vedle, jak jsou na tom. Channel switched. Haló? Ale kluci, tak já jdu. Už jo. Tak ahoj. Tak haló. Tak dobrou. Dobrou. User disconnected from your channel. Jaký golfy? Jo, já jsem pro. Jaký golfy? Honzo, čau. Mně se to, já už se, už je dobrý, už se to neseklo. Tak já zapínám golfy. Taky nič, zapínám. Já už idem zrý to zahrať něče na playku. Tak zatím se držte, čaute. Ty, kahoj. Pozdravuj, já vlastně to už si dělal. User disconnected from your channel. A je tu čip. Zákeřák. Cože? Zákeřák čip. Já jsem tě zdravil, ty jsi mě asi neslyšel, čo Honzo?
Já streamuju, jo? Nemožné, já slyším zvuky, konečně v minigolfu. To posluchátka? Jo. A lepší, jo? Jo. Včera místo minigolfu jsem měl puštěnou hudbu. A ty máš, jsi sluchátka s mikrofonem? Jo. Tak se to přepni v tom TeamSpeaku. Když, ten klient, co máš ty. Connected. Máš Tools, Options, jsi tam? A teď se to načítá. Já už jsem v Options. A dám. Jde. A tam je, počkej. Tam je Capture Device, to druhý. Jo. Tam, no, tak tam máš vybranou kameru, ne? Webcam. Mikrofon. Trust, webcam. Tak, a co tam ještě jiného máš? Mikrofon Higgled Definitive Audio 9. No tak to vyber. To tam mám. Máš vybraný? High Definition Device? Haló? Tak teď už tě neslyšíme. Mluvíš. Tak to vrať zpátky. Už mě slyšíte. Jo. To budeš mít špatně. Máš připojený ten mikrofon k tomu počítači? Máš připojený ty sluchátka oběma těma kabelama? Jo. A máš to připojený do správného toho, jo? Aha. To je nějaký divný. To pak když tak pořešíme. Já tě to když tak pomůžu zase, když tak nastaví přes TeamViewer. Mhm. Protože ten mikrofon na těch sluchátkách bude určitě lepší než ten, co máš na té webkameře. Disconnected. Tak já zapínám tu lobby. Míra nejde? Míro? Nejde. Koda. Nějakou mapu? Nebo začneme forestem? A klikně ten forest. Nechcete si udělat nějaký achievement pointy? Jako třeba odehrát všechny hřiště na klasik? Nemám tu potřebu. Máme brtě achievement pointu za to. Co jsi to udělal? To jsi udělal ty jsi mě posunul. Ty kráso. Ty mám mě vyšťouch. Ty jsi mě vyšťouch. Tady no.
Nestihl kliknout, bych vyskočil. No, já mám posranou celou hru, už mě to zase nebaví. Ty jsi první. Jo, měl jsem dvě rány, to už nemá smysl. Ne, o trochu menší. Proč jsme se na takovou jebu? What? To se mnou vymrdalo teda dobře. To byl taky, ještě jsem si posunul na startu. Na jeden. My se srazili? Ne. Já jsem udělal akorát skok přes tu jamku. Já to přeletěl. Mi přidal ránu. No ano. To by je taky, ale. Co mi nepovedlo vyskočit. Čau, no, Gabi. Ještě kromě toho. Very nice. A trochu menší. Ot. Cheaty. Jaká je tam gravitace? Půlka. Ještě něco řekni? Co mám říct? Ještě něco říkám. Jo, stanula jsem malovátko a stejně mi to, vole... Já jsem malo dostatečně. To si jáš prdel! Sorry. Testuju zvuk, aha. Já teďka nevím, jestli to vůbec jako správně nastavený, tyjo, ten... Zvuk vlastně. More sound settings, recording. Asi by to mělo být dobře.
dosrat kopfíku. Aha. Dobře. Děkuju za žalud. Jo, pohoda. Žalud. Jsem ho změnil v žalud. Ty krávo, teď jsem hvězdička. Ne. Uiii, já jsem piči. Děkuju za vejce. Víš, jsem to přeletěl. Super. Čekáme na piňatu, až tam přijede. Ano. Pomalá, pomalá. Taky koupíš. Ale ono to jde koupit asi za nějaké 40 korun někde, nebo za 70, nebo za kolik jsme to viděli. Já to ty vole, takhle to dosrat kopfíko! Kunda. Hele, já se... Ježiši Kriste! Tam si letěl. To si posral! No tak, tak to nechceš. Kunda zasraná ten míček. Spíš to dřevo, ne? Ne, ten hráč. Já jsem fůj první. Jmenuji všichni stejně? Je. Jo, tady vím jak na to. Že by dají tu, tak tady ne. To jsi posral kopíku. To jsi posral! Ne, neposral. A čip to posral. Ty vole, proč jsi na takhle malou? S tou koulí skurvenou. Ještě. To nedoskáčeš. Kakaj. Skáčeš na místě. Doskáče. Tak prejde. Jo, tady je tohle. Jo, tuč! OK. Ne, já jsem to přeletěl! Pardon. A já tady doletěl. A dřevo tě táhne. Se zajebal. Ne. Že můžeš skákat? Vím. Lol. Lol. Když jsem to hrál sám, tak jsem měl 49. Nejlíp? Vidíš, jak, jakým výkonem jsme tě vybičovali. Bych dal tu druhou. Já tady vždycky za chvíli sede ta hudba na tu D-mapě. Vyskočila na startu. Super. Se otečenal malou ránu. Super. No, ne. Sorry. Já jsem chtěl jet za tebe, ale řekl, to mohu jet za tebe nebo před tebe.
Jaj, tyhle dveře. Je. To je peklo. No, že jsem to nedal. Já bych to dal. Ty vole. Já si tam dojdu. Pro mě? Tak vole, jsi mě odrazil z vedle jamky úplně do piči. Já? Tak ty jsi neviděl, jak tě tam odpalil ten led. Jo, tak to jsem si nevšiml, že bych tě srazil. Úplně nahypenej hopík, ty ve. Se tam rozjel. Já bych viděla 100. To byl majstr Pink. Třeba tolik. Bylo málo. Jolo. Nevím, jak se mi to povedlo, ale najednou jsem se dostala až k jamce. To nevyšlo. A teď už mi to vyšlo. Pěkně, já to už dozvěděl. Cedule. Ty píčo, kam jsem se to odrazil? Ne, stoj. Ne. Já jsem taky vypadl. To fakt? Dobře, stoj. Já jsem to poslal blbě. Oh.
byla bac. Ne, to se mi nestalo. Yes. Hezký vejs double jumpu. A co ty pěkně na startu? Jako víš co, nebudu v medu. Ani jsem upřímně nečekal, že tam ten double jump bude. Lucky. Děkuji za vánoční ozdobu. To je poser to. A už to. Plus 2, protože jsem dement. Co jsi udělal? Nejdřív jsem dal moc malou a pak jsem to přeskočil. Hele, trojúhelník.
Nebo spíš kužel. Na dvě. Puk. Jo no. Byl jsem puk. Ty vole. Vejce je to blbý. Lol. Tak to byl výser teď na konci. Ne, to je tady ta pavučina. Ve mě tady jde vyjet. Děkuju za tu kostku, ani nevím, kdo mi ji dal, ale děkuju. Tak ty toho lituju, že jsem dal tu plnou. Au. Bolí. Ach jo.
Já bych to stihl, kdybych nedal tu plnou. Čekuji na jednu. To zabolí. To bolí. To mě fakt bolí, to, co se mi stalo. What? Kurdek. Cože? Mě zase neslyšeli, co? Ne.
Lol. To buďte rádi. Ten byl tak nasranej tu poslední minulou jamku. Proč? No Honza mě na poslední ránu před jamkou změnil v kužel, takže já jsem pak už nemohl dát další ránu a ten kužel mě vyhnul ze směru do jamky. Ne, ty jsi byl puk, já jsem viděl, že jsi byl puk. Tak prostě ale něco, co rozhodně nejelo rovně, no. Dostal jsi rozbitej puk? Oh shit. Lol? To jak? Nevím, jak se mi to povedlo, ale ta kostka tě odrazí ještě skoro k té jamce. Pa to odrazilo rovnou do jamky. To se ti jak povedlo? Co? To by mě taky zajímalo. Jo, aha, tebe to vrátilo. Hele. Prčic? Mi to nevyšlo. Wow. To je moc! To je... Prčic. Super. Dívej, ono to půjde. No tak nepůjde asi. Jo, tak půjde. Lol. Ne. Prčic. Dohoven! Přesně tak.
Jo. Ne. Jo. Já to stih. Já ne. Já se to stih jenom tak. To jenom zbývala to milisekunda úplně a já jenom to nedám. A najednou. Povedlo se. Srdce až v krku teď. Máš štěstí. No ale fakt já jsem měl fakt srdce až v krku teď kvůli tomuhle. Takhle Honzu nedoženem. Jaj. Do pusy. Ne do nosu, do pusy. Letím trochu blbě. Dive, proč mě to hází furt sem? Skákej rovnou. Takhle Honzu doženem. Skákej rovnou na to druhý pole, ne vlevo. Ne, ono se mi to zavřelo. Kolem ty swingy doleva. Kolem doleva hraj, no. Můžeš vyskočit. To bylo doprava. Tak tohle bylo až moc. Wee. Jo, tak takhle mě už doženete. Ty jsi mě sejmul? Jo. Jsem nečekal, že dáš takhle malou ránu, protože jsem prostě vystřelil tím směrem adekvátní ránou a narazil jsem do tebe zezadu. Protože já jsem dal moc malou. Čím se toho nebal. Nesmíš. Já jsem to dal taky dobře fikadě. Vyjel jsem trochu na tu rampu a u konce, když už jsem viděl, že bych padal, tak jsem stihl zmačknout myš a dostal jsem se do jamky. Koro.
Wee. Já, to bylo moc. Yeah. Se zaparkuju za tebe. Máš přednost. Dobře. A nebo tě odpálím, to je taky možnost. Nemám celý den. Jenom jsem to! Ale málem jsem se nestihl zastavit, jak jsi mě odpálil, a ještě jsem pak málem dal moc velkou ránu. Bylo to... Hele, na výběr si dostal. Ale nestěžuju si. Já dám si poslední. Tak ale teď bych si rád postěžoval, protože tahle mapa mě mrdá. Mně se jde tahle čas, jak tam teď byla nakreslena. Tak to si do píči děláš, kozy! Já tě vyrazil? Jo! Tak to sorry. Tečenka už taky dojela. Já se tam nemůžu trefit. Čekuj, budu mít na dvě. Ne, tak nebudu. Tak to mám na tři. Jak jsem ti to tam nakydal, tak to tě nezastavilo? Ne. Máme všichni zase stejně. Jo no. Já tady. Ale no tak. O! Oh! Ne! Jak to, že nemám ten snap freeze, kurva? Ty vole. What?
to, co se stalo. Prdele. Ty vole. Jo, to jsi udělal sám. Já už jsem, já jsem viděl, jak svěl až k tomu puntíku a potom jsem si řekl, jo, to stíhám a potom už jde zpátky a já jenom, tak je to v prdeli. Proč jsem ušel? Ber to spíš z té lepší stránky, proč ne? Chtěl je na hovno. Jaj, ty tady to sraní, tady s tím. To prdě. Oh. Kušeně. Potuněně. Tep 300 pade. Cože? Že máš tep 300 pade? Ne. Já tohle se mi... Jo, mně se to zase povedlo přeskočit. Když se odrazíš od té kosky, jak je ten větrak, tak by to mož, tak by to šlo líp. KUNDA! Přesně, to se mi stalo třikrát. Vyřvíc doleva. Dokument. Nádech, výdech. To bude dobrý. Nejseš větrák. Oh shit. Dolu, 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 dolu. Ne, to by je na prdel. Je zle. Tak já jsem v píči, tady reset nevrací na start, ale jenom předchozí ránu a já jsem blbě spavnutej.
Já jsem myslím, že to je na stejně, aby toto. To vracelo. What? Otázka, jak se ti toto povedlo? Prostě jsem dal na začátku jednu moc velkou ránu. Další černá díra. Wow. Na tři. No to je mrtka! Jaj, tohle. Prdele, já to přeletěl. Na pět. Po co ti budeme jako hrát, jo? Počít tam. Jo, takhle zakeřně to sem dál. To je potvora. Že to sem takhle dá kousek papy. Plus. Dive, to půjde. Tady půjde.
Čerčic. Dva, tak to bych čup. Ne. Je to poster. Prdele. Málo. Ne. Tam je ten sloup podělaný. Ty vole. Dvacet pět. Yes. Dělej. Yes. Do prdele. Ne, já nechci zpátky. Jako really? Do hajzlu. Ne. 25. Ne, sedm. Ne. Proč jsem váleček? Kurde. Já to budu muset jít, no já to musím být celý odzdoba. Ještě s válečkem.
To mi to líbí. Ne, to je tady ctabapa. Super, mě se to odrazilo. To pochopitelný hodně. Jo, teď přichází ta hrozná část. To prděle, už mi to udalo facku. Narážím o textury. Ne, teď mi teda zase... Toto je... Ne! Černá díra, zasrané. A teď mě to zase vcucne a zase mě to odhodí. Do prd. Ne, ne, nepadej. Já teď se odrazím. Aha, já jedu na špatnou stranu. Ne, on se jde dolů. Hrozný, hrozný, hrozný utrpení. Chceš hrát ještě, nebo? Lidně. Yes. Co to začíná? Bylo moc. To bylo málo. To bylo akorát. To teda nebylo. Bylo. Ne, nebylo. Bylo.
A tohle bylo přesně. Děkuji za vánoční ozdobu. Vajíčko. To prdele kost. Málo. Najed jdu. Ticho tam. Na dvě. Do píči. Naš dveří. LOL. Já mám nápad, Peťo, poser to. To nelíbí. Ale víš, že on tady dokáže posrat. Wow. Už sob hore. A mám teda 3. Na 3. Proč jsem to udělal nahoře?
to chcípněte. Na tři. Lol. Pěkně. Ježiš, teď to bude skákání zase na tuhle jabku vlastně. Kousek. Tyhle, já buď dám málo nebo hodně. Tohle by bylo akorát. Já to přeskočil. Já to zase přeskočil. Ne! Tak otrošili kvírov a kovalika to. Prd. 25, 25. Nestresuj. Teď bys to trefil. 15, 14, 13, 10, 2, 1, F, F, ježiš, ty to nedáš, dělej, ho ne, ty vole. Ale bylo by to hezký, kdybys to teď dal. O kousek. Ale udržel jsem se pod 81. To je pěkný, to je pěkný. Já jsem dohnal Péťu s tím, jsem to posral, to mě taky potěšilo. Cípni! Co, chceš dát ještě jednu? Jako já klidně můžu. Candyland. To je za měsíc. Měsíc. Letos? Září. Tak to ještě můžem hrát. Kousek. Já jsem to viděl, abych byl nasraný normálně. Pojď až dolů. Já si prdel. Ne!
Oh, yes. Jo. Jo. Děláš si prdel? Děkuju. Děláš si prostě do píči kozy? Myslíš, že jsem tě tam viděl? Myslíš si, že máš strašně špatnou barvu? To vidíš. Chcípni! Yes. Už jsem se lek, že tě schodím dolů. Oh. Opiky. To kdo se tam buguje v té zemi? To se nikdo nebuguje, Peťa, asi tam veselé hopsa. Já se myslím, že je v jamce a buguje se. Nepočkejte, jo, dobrý. Oh fuck, já teď toho lituju už. Nice. Mi
Kde je čip? Jo, už je tady. Yes. Yes, that. Pojď, jumpuj. A čip dostal kouli velkou. Dívej mě. Ne. Ne. Dobrý, tak teď jsem nevyskočil. Yes. Tak to směl hodně těsně. Ne asi. Tak já letím na druhou stranu. Prčic.
Ne. Dostal se zpátky. Ugh.